Takže ahojte, vítám vás u dnešního videa. A dnešní video jsou teda přípravy na Beat Street 2015 v Brně. Takže teď si tam dávám teda to naše oblečení. A teď jsem nemohla si vzpomenout, co tam mám ještě dát z oblečení, a pak jsem si vzpomněla. Dávám tam ještě podkolenka. Dále dávám lak na vlasy a deodorant. Dále dávám do téhle taštičky gumičky, hřeben, další gumičky a nevím, co jsem to tam ještě dala, a dávám tam. Pak dávám kšandy a náhradní tkaničky. Vezmu tašku, do které dám boty. A poslední věc je teda selfie tyč, která nesmí chybět. Takže to je celý video a ahojte.